Hostem podcastu Domova doma je tentokrát vrchní sestra Zuzana Hanková. Dobrý den. Dobrý den. My si dnes budeme povídat o zdraví a o péči o zdraví klientů v letních měsících. Takže možná hned první otázka, jak se staráte o zdraví klientů v létě a jaká zdravotní rizika jim hrozí v letních měsících? No, mně by se skoro chtělo říct, že stejně, ale ono k tomu tak není. Protože přeci jenom léto je poměrně specifická doba. Jednak samozřejmě mají podíl vysoké teploty, ale má podíl i sluneční svit, lépe řečeno doba slunečního svitu a zároveň výkyvy počasí, které jsou v létě poměrně hodně markantní a rychle se střídající. Takže to všechno má na naše klienty velký vliv. A je s tím spojená celá řada záležitostí a tudíž i celá řada úkonů péče a zdravotních úkonů a tak dále. Přeci jenom je to jiné, když klienti, protože mají pravidelný režim, chodí spát, řekněme, okolo 9. hodiny a je venku ještě světlo. Je to jiné, než když je to v zimě, kdy už je dávno tma. Takže toto je jiné, dále jsou tam pak výkyvy počasí, má na ně vliv samozřejmě střídající se počasí ve smyslu slunečného svitu a zároveň bouřek, deště, ale i větru. Toto všechno má na klienty seniory, abych to teda uvedla správně, a ještě na klienty s demencí či Alzheimerovou chorobou velký vliv. Co vám dělá v těch letních měsících největší starost? Je tam potřeba dbát na to, aby klienti byli dostatečně hydratovaní, ale zároveň, aby nezapomínali ani na pestrou stravu. Jo, někdy přeci jenom víte to sami u sebe a sám u sebe to víte, že v letních měsících nemáme potřebu moc jíst. A naši klienti často nemývají ani potřebu moc pít, takže na tohle je potřeba klást velký důraz a zároveň je potřeba klást i velký důraz právě na dodržování té pravidelnosti, byť to léto svádí k tomu mít takový uvolněnější režim ve všech oblastech. Ale je právě i v tom létě, a zejména v tom létě je potřeba dbát na to, aby to bylo pravidelné a aby bylo to dodržované a zároveň je tam velký výkyv teplot, ač nám se to nemusí tak zdát, tak přeci jenom, když je ráno, řekněme, kolem 18 stupňů, tak těm klientům je chladno. 18 stupňů je pro ně málo. Kdežto kolem 10. 12. hodiny už může být třeba 28, 30 i víc stupňů a je tam velikánský výkyv. Takže tam je potřeba dbát i na to, aby ti klienti byli přiměřeně oblečení, nechci říct dostatečně, protože ono, když jim je ráno zima a vemou si teplé ponožky, protože jim je zima, tak ve 12 hodin už tam může dojít k přehrátí. Neříkám jenom kvůli teplým ponožkám, ale těch faktorů je tam daleko víc. Takže i na tohle je potřeba brát ohled a hlídat to. Ráno je nechat víc přioblečené, mít třeba svetřík nebo mikinu nebo něco takového. A postupně během dne odkládat, aby nedošlo k přehrátí, k dehydrataci a tak dále a tak dále. Na co by měli pamatovat příbuzní a blízcí? U seniorů obecně, ale opravdu i u lidí s demencí a s Alzheimerovou chorobou, tak je potřeba myslet na to, že může strašně rychle dojít k přehrátí organismu. To znamená, že pokud si vemu svého příbuzného tady od nás klienta a půjdu s ním na procházku, je venku 32 stupňů, tak jednak není dobré tam pobývat dlouho, ale zároveň není ani dobrý ten druhý extrém. Vzít ho autem do kavárny, autem, které je vyklimatizované na 16-18 stupňů a v kavárně je to velmi podobné. Ty teplotní výkyvy opravdu nedělají dobře. Může tam dojít jak k rychlému podchlazení, tak k rychlému přehrátí. Ta termoregulace je stejně jako u dětí, je prostě omezená, je narušená. Hostem podcastu Domova doma byla tentokrát vrchní sestra Zuzana Hanková. Já vám moc děkuji za to, že jste si na nás udělala čas a těším se zase někdy na viděnou a naslyšenou. Rádo se stalo.